Herní princip dominance si představíme na akci České dvacítky v Itálii, která předcházela vstřelené brance. Chtěl bych zvýraznit některé detaily ve hře, díky kterým se nám dařilo soupeře přehrávat a dominovat. Všimněme si vysokého počtu hráčů zapojených do protiútoku. Následuje rychle vození aut a využití offsideového postavení a nesformované obrany soupeře. Potom velice dobré udržení míče a změna rytmu hry, kdy přecházíme do postupného útoku a hráči se nastavují do kombinace. Následuje nečekané přenesení těžiště hry křižnou přihrávkou a potom výborná aktivita všech hráčů, kteří taky využívají dobré postavení a znovu získávají míč na svátek. Určitě musíme zvýraznit činnost jeden na jednoho v křídelním prostoru v podání našeho krajního obránce a hlavně kvalitu ve finální přihrávce, samotném zakončení a vysoký počet hráčů v koncovce. Skvěle, kluci!